před 11 lety zemřel významný český vědec Otto Wichterle. Určitě víte, že se velkou měrou podílel na vynálezu kontaktních čoček, ale dnes už se dá žít i bez kontaktních čoček, protože dnes se oči dají operovat laserem. Na ty nejmodernější přístroje si teď můžete podívat v reportáži. Už žádný dlouhý bolestivý chirurgický zákrok. Pomocí nejmodernějšího laserového vybavení lze dnes odstranit téměř jakoukoliv oční vadu do 10 minut. Jeden z nejmodernějších přístrojů mají na tomto brněnském pracovišti. Lékař tak pacientovi pouze znecitliví oči kapkami a za plného vědomí provádí zákrok. Samotný laser navíc působí na oko pouze 30 vteřin. Vytváří na povrchu oka takovou ochrannou lamelku. On pomocí laserových paprsků vytváří miliony drobonkých bublinek, které vlastně separují vrstvičku tkáně. A poté, co vytvoříme tu ochrannou lamelku, tak ji odklopíme a tu tkáň v hloubi rohovky jiným laserem upravíme tak, abychom změnili její zakřivení. Na co jsme pyšní, tak je určitě femtosekundový laser, který používáme při odstraňování brýlí a dále i možnost toho, že pacienti tady získávají zcela zdarma špičkovou žlutou nitrooční čočku. No a v neposlední řadě je to vitroretinální chirurgie, což je ta zmiňovaná chirurgie sítnice a sklivce, kterou provádí jenom některá vybraná pracoviště a my jsme rádi, že patříme mezi ně. I hned po zákroku může jít pacient domů. Před samotnou operací musí ale nemocný projít až 3hodinovým podrobným vyšetřením. Operace očí se totiž nedoporučuje například lidem, kteří trpí opary, chronickými záněty nebo suchým okem. Zamrkněte si a vykulte oko do maxima, výborně. Vydržte, teďka to problíkne, nahekněte se. Já se refrakční chirurgii, tedy oboru, který se zabývá odstraňováním dioptrií, věnuju už 17 let, udělal jsem více jak 20 000 operací a musím říct, že celá ta problematika byla dotažená do takové dokonalosti, že my se dneska neobáváme operovat i malé děti. Operujeme v podstatě děti od 10 let věku a operujeme obě oči najednou. Pro lékaře dnes není překážka ani více dioptrií. Dá se říci, že ta hranice je někde kolem 10-11, u některých pacientů 12 mínusových dioptrií, u plusových dioptrií tam jdeme tak maximálně do 5 dioptrií. Ale to neznamená, že lidem s větší vadou nejsme schopni pomoci. Pak používáme jiné zákroky, například teďka je populární takzvaná nitrooční kontaktní čočka, což je něco jako standardní kontaktní čočka, ale tento optický element tady dáváme dovnitř do oka natrvalo. Všechny zákroky ale pojišťovna nehradí. Některé v řádech 10 000 korun si musí pacient zaplatit sám. Pokud se zrak operovanému opět zhorší, platit už znovu nemusí. Výhodou je tady totiž doživotní záruka.